Takže čaute, já natáčím videa o Minecraftu a dneska si ukážeme, jak se připojit na více hráčů. Takže tohle zmačknete, to asi víte. A abyste se připojili, potřebujete na to IP adresu, která zvedete tady. A jméno si zvolte sami sebe jmenovat. Třeba to je prostě jedno. To zmenšíme. No, budeme teďka, abyste zjistili tu IP adresu, musíte najít internet, tady, tam na Google, a napíšete Minecraft, tu máte už vidělo, Minecraft servery, Minecraft server hosting. Tak a tady máte, na jakou verzi Minecraftu to je, adresa IP, stav, on znamená, že zapnuté, off, že to vypnuté, to asi taky víte. Typ, toto tam nevím, co to znamená. Slotu, to znamená, kolik nejvíc lidí se může připojit a hráčů je, kolik hráčů tam teďka připojeno. Tu máte doporučené Minecraft servery, ty dobré, název Minecraft serveru, normální servery. Takže já mám verzi Minecraftu 1.7.9, takže musím se najít. Znamená 7.9, třeba se tady dole. Prostě čím víc dole, tím víc málo lidí připojenou a slotu. Tak potom přes Minecraft. A opíšeme si IP adresu 93.250.146 2.27 656. Tak, jak vidíte, je to hotové. Tohle nevím, co znamená, na tohle nemusíte klikat. A teď dáte jedno, hotovo. Se to načítá. Vidíte? Takže, když to stečíme, tady vidíte, kolik to hráčů připojeno. Tam vidíte, že to je připojený. A tady je jedna sedmička, kolik slotů to nejvíc. Tohle se vršat na 500 slotů, ale připojených právě 111 lidí. Je na slotu 150 a je to připojený 140 lidí. 149 lidí. No, teďka ukážu, jak se zaregistrovat. Takže dáte register, jaké vaše heslo, třeba Minecraft hra. Register Minecraft hra. Jak vidíte, až jednou. Minecraft hra. Teďka jsem se registroval a dáte teďka login. A už jenom to heslo Minecraft.
A jste připojení. Takže jestli si můžete dát, jak chcete. Pokud vám to nepůjde se zaregistrovat, tak to je proto, že když si zapnete Minecraft a mu zobrazí, zajdete jméno, a se budete jmenovat, a to jméno vaše už má. Nebo když se registrujete, teda to je špatné heslo. Když se přihlásujete, heslo dáte už jenom jednou, a když se zaregistrujete dvakrát, tak jste to viděli. To nefunguje. Tak, to je všechno. Už umíte se připojit, doufám, na více hráčů. Doufám, že se vám to video líbilo. Odběra, odběrání lajky, odběry. Čaute.